V areálu Trojanovického tenisového klubu na Dolině se slaví. Zdejší odchovanec Vojtěch Petr začal léto ziskem titulu mistra Evropy a není to jeho jediný letošní významný úspěch. Mistrovství je Evropy jednotlivců, jsem vyhrál a teďka mistrovství, pak ještě mistrovství Evropy Drustev, to jsme taky vyhráli a teďka třetí místo na mistrovství světa. Jaké je to je být třetí na světě? No, je to skvělý pocit, ale měli jsme vyšší cíle. Podle odborníků je Vojtěch jednou z výrazných nadějí českého tenisu. Tomuto sportu dává hodně, ale díky talentu mu příprava zatím nezabírá celé dny. Když se to tak sečte průměr, tak asi tak dvě hodiny, někdy je hodina, po tři, no, takže tak průměr nějak dvě a něco nějak. Pak ještě chodím oni na masáže a fyzioterapie. Čeho bys si chtěl dosáhnout? Chtěl bych určitě vyhrát Grand Slam. Máš ten svůj vzor a v čem? Djokovic, protože se, mám podobnou hru, jak hraje on a chci se v tom zlepšovat, jak hraje on. A... prostě Bronz v kategorii týmu do 14 let z celého světa Vojtěch vybojoval během 2. srpnového týdne v Prostějově. Je jedinečný hlavně v tom, že je to velký dříč a jak vlastně hodně, hodně, hráčů a rodičů potřebuje mít vždycky někoho lepšího k tréninku, protože všichni si myslí, že když mají na kurtě někoho lepšího, tak se to jejich dítě zlepšuje a tohle on nikdy v sobě neměl. Bylo mu jedno, s kým na kurtě je, jestli je tam na druhé straně mladší kluk, slabší kluk, vždycky, vždycky odmakal absolutně na 100%. To je jeho vlastně největší, největší zbrány nebo silná stránka. Z minulosti už má Vojtěch na kontě i titul mistra republiky nebo vítězství v prestižním Wintercupu. Jeho cílem je postoupit až do nejvyšších patel českého i světového tenisu.